Zdravíčko. V minulém díle jsem si postavil nakládací a vykládací stanici na obou koncích mé nové železniční tratě, která má vozit železo z Iron Farmy u vesnice sem do mé, na mou základnu automaticky. A narazil jsem na problém unloadovaných čanků. Jelikož je ta železnice příliš dlouhá, tak čanky na opačném konci, než stojím já, nejsou naloudované, nejsou aktivní a tudíž vozík tam uvízne, dokud se nepřiblížím a čanky neaktivují svou přítomností. Sliboval jsem minulé řešení, že existuje pro Vanilla Minecraft způsob, jak loudovat čanky. Radim si pták se tam těšil, v komentářích těšil, že teda se dozví jak na to. Tak já jsem urychleně, protože jsem to sliboval jenom na základě toho, že jsem to viděl v nějakých starších videích, tak jsem urychleně začal experimentovat a ověřovat. A zprvu to nevypadalo zrovna nejlíp. Ale nakonec jsem zvítězil a mám metodu jak na to. Takže pojďme do kreativu a já vám to předvedu. Vytvoříme si kreativní hru a uděláme si ho placatý ten svět. Stavby tam nechcem a můžeme. Takže tady máme placatý svět. Obtížnost si dáme peaceful, ať se nám tu nepletou případní potvoráci. Tak. A teď jsem se zrodil, že jo, spawnul jsem se úplně čerstvě v novém světě, takže tady tohle to je spawn chunk takzvaný, který je nahraný v podstatě vždycky. Ten není třeba řešit. Spawn chunk je speciální oblast, nejenom teda jeden chunk, kde ty chunky jsou nahrané v zásadě furt. Nejprve krátké opáčko o čancích. Pokud to chcete podrobněji, tak si zase zagooglete nebo zalistujte si zpátky v mých videích a je tam video přímo o tomto problému. Píše se to Hung, kdybyste to hledali. Takže, čanky. Celý svět v Minecraftu je rozdělený nejenom na jednotlivé kostičky, ale ještě na větší celky, kterým se říká chunk. Chunk je 16x6, oblast 16x16 kostek, od nebe až po zem. Já jsem si nainstaloval mod, který nám to umožňuje zobrazit. Tak, tohle je jeden chunk. Tady je vyznačen. Tady začíná druhý chunk. Jo, a tak dále. Celý svět je takto rozdělen. Pokud nemáte takový mod, nejí se jmenuje, tak když si dáte F3, tak je tam vidět v asi co pátý řádek od spoda vlevo. Je chunk 7412 in 5401. A všimněte si, zajímá nás to druhé trojčíslí 5401 minus 1. Když si zapneme i ty chunky, tady ty ukázkové, tak tady je hranice chunku. A jakmile ji překročím, tak se změní 5400. Jo, ty chunky mají taky souřadnice. Teď jsem v chunku 5400, 54 minus 1. Takže když půjdu dál, tak to bude 54 plus 1. Jo, tady jedním směrem to bude 53 nebo 55, 53.1, 54.1, 55.1. Ty první tři číslice ty uvařejí souřadnice uvnitř čanku, to znamená poslední je vlastně 15 a pak zase 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 0, 1. Takže takhle poznáte z těch čísel, jo, kde jsou čanky, kde mají ty hranice. Aby jsme si to vyzkoušeli, tak aby jsme si ukázali čanky, které se unloadují, tak já zaletím někam dál od toho spawn chunku. Zaletíme někam dostatečně daleko. Ten spawn chunk není jeden chunk, to je celá oblast chunku okolo toho spawn chunku, takže to je, já nevím teďka kolik, to si právě ještě zjistím, protože to ještě budu potřebovat, ale prostě 10x10 řekněme chunku kolem toho místa, kde se spawnujete standardně. Takže teď jsem odletěl někam snad dostatečně daleko. Řekněme zde.
Takže tady máme chunk. A abychom si to předvedli, tak použiju command bloky. Neděste se, ty nejsou nutné k tomu, aby fungoval ten chunk loading. Ty jsou jenom teďka kvůli demonstraci, kvůli vyzkoušení. Uvidíte sami, k čemu vlastně je potřebuju. Pokud neznáte command bloky, tak command blok je taková zvláštní kostka, která je normálně standardní součástí Minecraftu. Není to žádná, že byste si kvůli tomu museli něco nahrávat. Ale je to kostka, kterou nelze vycraftit a nelze ji ani, když jste třeba v kreativu, tak ona tu není nikde v seznamu. Nedá se odsud vytáhnout. Musíte si ji přidělit příkazem give, na mém příkladě třeba peklím, komu a co. Čili to se jmenuje command block, takže zkusíme jo, Minecraft command block. Blik, tak a dostal jsem command block, teď ho mám v ruce. A já si ho tu někde položím do toho čanku. Tak. Command block je věc, do které můžete napsat příkaz. Tady stejný příkaz, jako jsem teď použil na ten GIF, jo, peklím a tak dále. Nebo často se používá set time něco, nastavit si čas, nebo weather clear, zastavit déšť. A to jsou prostě příkazy, které se dají psát tady do toho chatu, vlastně většinou v kreativu. A jedním z těch příkazů je příkaz say. Když napíšu say ahoj, tak vlastně ono to do chatu vypíše ahoj. Já teďka do té kostky nastavím teda takový příkaz. Řekněme, že budeme říkat say a jedničky zatím. Hotovo. A když tomu dáte redstone signál, takovému command bloku, tak on vykoná ten příkaz, který je v něm zapsaný. Jo, vždycky, když dostane impuls, takže vidíte, že to píše do chatu 1.1.1. Vykonává to ten příkaz se 1.1.1. Easy. Tak, já si teď k tomu přidělám redstoneový blikač, aby mi to pořád neustále psalo do chatu 1.1.1. Takže si vezmeme repeater, torčku, tohleto a nějakou kostku. Třeba leštěný diorit. Tak. Udělám si tu blikátko, to znamená redstone torčka, která zhasíná sama sebe dokola. Já musím dělat větší oblouk radši. Dokonce takhle to stačí, to se spálí, jo, to je moc rychle. Takže potřebuje ještě repeater, který to zpomalí, aspoň takhle o jedničku. A už to bliká a teď když to přivedu, ups, to bylo ještě moc rychle, tak ještě tomu uberem, ono by se mělo rozblikat za chvilku, až se to zpamatuje. Dáme tomu klidně maximální blikání. Jak vidíte, jo, aktivuje to tu kostku, která říká 1.1.1 do chatu. Easy. Tak. Takže to je chunk. Teď. Minimální vzdálenost, která funguje, to si ještě to teď předbíhám, to si řekneme jinak. Když se podíváme do nastavení, do grafiky, do vzdálenosti, já si schválně nastavím jenom dva chunky vykreslené. Jo? Takže teď mám, jak vidíte, i podle toho tenhle chunk a tady ten a dál už to nevykresluje. Zatím jedničky fungujou. Tak letíme pryč a sledujeme. Jde o to zjistit, v jaké vzdálenosti se tenhle chunk vlastně stane neaktivním a tím pádem tu přestane blikat ten blikač a přestane mi to psát do chatu ty jedničky. Jo, to je celá tahle věc. Ty command bloky jsou kvůli tomu, že mám teď jednoduchý systém, podle kterého poznám, že tenhle chunk žije. Dokud se mi píše v chatu jedničky, tak tenhle chunk žije. Takže teď jsme v tom samotném chunku a teď jsme jeden chunk, dva chunky, tři chunky, čtyři chunky, pět chunků, šest chunků, sedm chunků a někde kolem osmého chunku nebo devátého, ta vzdálenost je totiž osm chunků, by to mělo umřít. Zkusíme jít sem, to je myslím devátý. A ono to chvíli trvá, ono to vždycky, jo, není to okamžitě, ty chunky se jednou za čas jakoby neaktivní, takže pokud nekecám, tak by to za chvilku mělo přestat fungovat. Tak, jo, a už to přestalo psát. Zkusím se o jeden chunk přiblížit, jestli je to tenhle nebo tady ten, protože díky tomu, že to chvíli trvá, tak jsem to mohl přeletět, když letím sem a zase se to spustilo. Jo, takže tohle je poslední chunk, kde to ještě funguje. Tady, já si tu dám torčku. Tohle je chunk, který už je moc daleko od tamtoho. A proto tamten chunk
se neaktivnil. To je ten problém, se kterým se potýkáme teďka. Tak. Souvisí potom, tady ty čanky souvisí i právě s nastavením grafiky, jakou máte vykreslovanou vzdálenost. Když máte vzdálenost menší než 8, tak je to vždycky 8 čanků, ta vzdálenost. A když máte větší vzdálenost, tak je to ta vzdálenost, kterou máte nastaveno. Když mám vykreslovanou vzdálenost 32 čanků ode mě, tak vlastně můžu se vzdálit až 32 čanků od něčeho a to něco bude fungovat, protože vlastně já chci, abych tam dohlédl těch 32 čanků daleko. Takže logicky ten čank, aby mi ho mohl zobrazit, tak ho musí i jakoby aktivovat, musí ten čank žít, protože já vidím takhle daleko teoreticky, tak bych si tam všiml, že tam daleko se nehýbou krávy nebo něco, musí to žít ten čank. Takže záleží to na té vykreslované vzdálenosti, ale minimum je 8 čanků. Jo, i když nastavíte míň, tak stejně těch 8 čanků to bude vykreslovat. Takže já si dám méně než 8, ať můžeme pracovat s těmi 8, jo? A teď zase jedničky mizí, protože už jsem daleko. Udělám jeden krok do nového čanku, tím jsem se přiblížil a zase se to spustilo. Tak, no a teď ten trik. Trik spočívá v tom, že uděláme to z opačné strany teda. Z čanku, který je nahraný, který je aktivní, je možné jakoby speciálním postupem tu jeho aktivnost rozšířit na další čanky okolo. Princip je ten, že si vezmu hopper, postavím si pomocnou kostku a na hranici toho, řekněme, že budu stát v tomhle čanku. A chci, aby byl nahraný i tam ten čank, teď zatím je nahraný, protože to jede, ale on to za chvilku přestane, i tam ten čank, o kterém jsme teď říkali, jo, už to mizí, který vlastně nahraný teď není. Nastavím hopper, tohle můžu zrušit a něco do toho hopperu vložím. Jednu věc stačí, libovolnou. A to je trik. Hopper, který míří do toho dalšího čanku a je v něm jeden předmět. Tím pádem tenhle můj aktivní čank se jakoby v tom aktivním čanku je ten hopper a Minecraft, jelikož ten hopper míří do toho druhého čanku, tak ho pro jistotu nějakým způsobem, přesně nevím proč, ale vlastně udrží ho aktivní, protože je tu možnost, že jelikož tomu hopru je předmět, tak ten hopr ho bude chtít poslat do tohohle čanku, takže asi nějak z toho důvodu ho drží aktivní. Takže když teď si udělám řetězec takovýchto hoprů až k tomu čanku, který chci aktivovat, čili nějakých 7 kousků, nebo kolik jich má být, Tak se mi vlastně ta aktivita toho mého čanku, ve kterém stojím, nebo obecně, je-li to aktivní čank, tak tímhle postupem vlastně tu jeho aktivnost je možné rozšířit libovolně daleko na další čanky. Ale pozor, ještě nejásejte, on v tom je oříšek, je v tom, jak se tomu říká, háček to má, který si za chviličku předvedeme. Takže tady dodělám ten řetězec. Moc. Šup. Hopla. Ještě si dva, tak to už nebudu stříhat. Tak a ještě dva. Poslední do tohoto čanku, blbě. Tak, takže mám teď řetězec hoprů, které vedou až do tohohle čanku. A tím pádem, když se teď postavím tady, kde mám torčky, kde už to bylo předtím příliš daleko, a klidně si počkám, tak bych měl zjistit, že to pojede pořád. Protože tenhle čank je aktivní a díky hopru, který z něho vede ven, se stane aktivním i ten další. Ono vlastně je aktivní 8 čanků kolem mě, jo? Takže vlastně tady ty hopry v podstatě nic nedělají, akorát, že aktivní 8 čank, který je kolem mě aktivní, je ten předposlední před tím čankem, kde je ten command block. A díky tomu, že tam je ten hopr, který rozšíří ho ještě o jedno dál, tak to bude fungovat furt. Jo, takže furt to jede, jak vidíte, čank je aktivní. Povedlo se mi
zaktivovat Chunk. No a to ovšem jakoby vychází z toho, že vychází to z Chunku, který jsem aktivoval já. My chceme, abych mohl chodit hodně daleko od toho kolejiště a tím pádem to potřebuji navázat nikoliv na Chunk, ve kterém jsem já, ale na ten spawn Chunk. Díky tomu, že spawnovací Chunky jsou vždy aktivní, tak z nich je možnost si těmi hopry vyvést tu aktivitu už pak tam, kam potřebujete a už to nezávisí na vaší poloze. Já můžu pak chodit klidně někde do nedru nebo daleko pryč, prostě úplně mimo na výlety a nemusím tam aktivovat žádný Chunk, ze kterého bych to pak těmi hopry rozváděl, protože tam je aktivní Chunk, ten spawnovací Chunk, ze kterého je to rozvedeno. Takže tohle je v principu to řešení, ale teď si ukážeme ten háček. My chceme řešit, já to teď zastavím, se mi to tam nepíše, my chceme řešit vláček. A takže si uděláme vláčkovou ukázku. Vezmu si koleje a vezmu si napájené koleje a vezmu si ještě senzor kolej. Kam to dáme, to je jedno zatím. Tak to. A uděláme si tu pro vláček takovou dokola jezdící trať. Takhle bych to dal, tady ho to urychlí. Tady ho to sejme snímačem. Tady ho to třeba zase urychlí. A tady by ho to mohlo zase sejmout, ne, bude stačit jeden snímač, takže tu dáme ještě urychlí zase. Tak. K těm urychlovadlům dáme třeba torčky, aby byly napájené ty koleje. A když vláček přejede přes tuhle kolej, tak ona vyšle ten nový signál. Takže si tu dám další command block a do něj si dám zase řekni, ale tentokrát třeba vláček. Jo. A teď si vezmeme vozíček, můžeme vzít klidně ten s bednou, když to chceme opravdu nasimulovat to, co chci vlastně řešit, že tam jezdí nákladní vláček u mě na základně, tak blik, vláček, jo. Takže teď, dokud tenhle Chunk žije, tak se mi bude psát vláček. Tady to pustím taky a už možná tušíte, takže se teď bude různě střídat jedna vláček a tak dále. A zajdu znova na ten můj, na tu vzdálenost. Zatím to pořád žije. Vláček jedna vláček, jo. Zatím žijeme, pořád žijeme. Žijeme a teď jsem v té části, kde už jsem moc daleko, teoreticky, ale mám to na rozvedeno těmi hopry, takže by to mělo jít furt. Vláček žije, redstone žije. Vláček žije, redstone žije. A furt. A stále. Tak. A vláček umřel. Redstone, ale vláček nevláčkuje. Přestože jsou v tom načteném Chunku, tak mám problém. A vysvětlení je takové, a zase když se přiblížím, mělo by stačit kousek, nemělo. Ha, vláček zůstal z toho úplně, jo, a už se zase rozjel. Jo, a vláček zase jede. Vysvětlení je takové, že vláček je takzvaná entita. Už to tu několikrát zaznělo. Entita jsou takové ty věci, co nejsou pevný blok na zemi, ale různé věci, které se bálejí ve světě, jsou volně vložené. Vláček je entita a redstone je redstone. A aktivace Chunku pomocí těchhletěch tého prvé metody, bohužel ten Chunk aktivuje jenom do takového zvláštního poloaktivního stavu, ve kterém v něm sice funguje redstone, ale nefungují v něm entity.
A to já potřebuju. Já chci právě kvůli vláčku to dělám. Takže to je problém, který je třeba vyřešit. A řešení je takové, že když ten Chang, já zase ten vláček zastavím, ať nám tu nehlu, jojda, co tam dáme, dáme tam třeba kostku, tak, že když aktivujete nejenom ten Chang samotný, ale ještě dva Changy na všechny strany kolem něj, pomocí zase klidně těch hoprů, odsud to rozvedu, jo, na všechny strany, tak ten Chang uprostřed, který má kolem sebe takovou jakoby bariéru dvou aktivních Changů na všechny strany, obrovský čtverec 2x2, ale vlastně 5x5 v celkem, tak pak takový Chang, ten prostřední, má aktivní i entity. Takže já to teď tady zase rozvedu těmi hopry na tuhle tu vzdálenost a pak si ukážeme výsledek. Tak mám to tady zhyzděno hoprama krajinou. Jestli jsem se někde nesplet, tak by to mělo teď být zapojeno. Takže jenom pro zopakování, já se hodně zvednu. Jestli to bude vidět, nevím. Jestli to dáme tak, možná. Teďka přímo pode mnou je ten Chang, o který nám jde. A na všechny strany dva Changy, takový vlastně čtverec kolem. Ne, 5x5 celkem, s tím, že tohle je uprostřed, takže jakoby dva na každou stranu, včetně uhlopříček, prostě čtverec musí vzniknout. Kolem toho Changu, který chcete, aby v něm fungovaly i ty entity, tak musíte aktivovat vlastně takový velký čtverec Changu. Takže když teď to pustíme a já se vzdálím, tak by měly zůstat fungovat oba dva ty výpisy. Takže už by nám to mělo psat jedničky a vláček někam nasadím. Šťouchnu a jeď. A vláček žije. Tak a teď když odletím až takhle daleko, tak by to mělo furt fungovat. Dokonce díky tomu, že jde jenom o to, aby vlastně v tomto Changu, ze kterého vychází ten hopper, tak aby tento Chang byl aktivní, tak já můžu ještě od tohohle Changu se vzdálit nějakých těch 7 Changů daleko a tenhle Chang bude pořád ještě aktivní, protože 8 Changů kolem mě je aktivních, takže pořád ještě to bude fungovat i vlastně i na vzdálenost ještě o 8 Changů větší. Tak abych to více předvedl, tak se klidně vzdálím třeba sem. Chvíli počkáme a prostě vláček i jedničky se budou psát pořád a pořád. Takže to je princip, jak zajistit, aby Changy byly živé. Takže já musím v podstatě nad tou svojí tratí, nebo pod ní, to je jedno, ty hopry můžou být kdekoliv, můžou být pod zemí, můžou být libovolně schované, vůbec nemusí být vidět, nemusí nijak jezdit vaši krajinu. Ale vlastně jako i podél té trati řekněme, tak já musím jednak ty Changy, ve kterých je samotná ta trať, takhle aktivovat řetězcem hoprů a ještě kolem té trati na šířku dvou Changů na každou stranu aktivovat i ty Changy v kolem. Takže vlastně jakoby pruh Changů, široký tři Changy, aby ten střední pruh byl v něm aktivní i ten vláček, aby v něm byly aktivní i entity. A když budu mít tenhle pruh, tak ještě řetězcem hopru ho musím napojit na spawn Changy, což naštěstí v mém případě je tam, jak rostou ty dva velké stromy pralesní. Tam někde vlastně jsou spawn Changy. Já ještě musím zjistit, jak široko kolem jsou ty spawn Changy. Ještě se vrátíme do mého světa survivalového a ukážem si, jak najít spawn Changy. A povíme si vlastně, jak jsou široké, čili z jaké vzdálenosti musím vycházet. Jo, vidíte, že to pořád jede. Vyzkoušeno, že to fakt pojede furt.
Ještě jedna vlastně zajímavost, nebo jak to nazvat. Další variant, jak může být Chunk aktivní, je, že v něm postavíte portál do Netheru, vlezete do Netheru a když z Netheru do toho portálu, který vede do tohohle Chunku, hodíte nějaký předmět nebo pošlete vláček, tak ten Chunk, ve kterém je ten portál, se stane aktivním, ale asi na 30 sekund a pak zase se deaktivuje. Takže jednou z možností je vytvořit zařízení, které bude každých 30 sekund házet nějakou kostku cobblestone do portálu, což se dá, nebo nějaký důmyslný systém vláčku, který bude jezdit tam a zase zpátky. Zkoušel jsem to s vláčkem, pokoušel jsem se to a ono to je trošku složitější. Pravděpodobně by to muselo být nějak přes dva portály, že by jedním vlastně se objevil v tomhle světě a druhým zase z tohohle světa vyjel, protože v rámci jednoho portálu se mi to nepovedlo, protože portál ty vláčky divně posílá, nedařilo se mi, aby vlastně jsem se trefil na výstupní kolej zase na druhé straně, aby ten vláček pokračoval po koleji a tak. No, když si to zkusíte, uvidíte, problémy objevíte sami. Ale je to taky jedna z možností, jak by to mělo fungovat, že teda se dají nějaké předměty házet nebo entity vlastně s tím pádem do portálu. Ale já volím tuto metodu. Takže jdeme zpátky do survivalu. Tak, jsem zpátky na své základně a ukážem si, jak najít spawn chunk. Vezmu si kompas. Kompas vždycky ukazuje na takzvaný spawn point, čili úplný střed, univerzální místo, střed, kde je spawn chunk. Ještě se vyspím, je noc. Samozřejmě spawn vám přesouvá, když se vyspíte v posteli, ale kompas ukazuje vždycky k tomu původnímu spawn pointu, tomu, který je platný pro celý svět, single playeru to platí, teda pozor. Takže v single playeru vždycky ukazuje kompas k tomu místu, kde jste se v podstatě, když jste začali hrát hru úplně čerstvě, tak tam někde jste se zrodili. Jo, jak vidíte, ukazuje někde k těm velkým stromům. Takže jdeme najít přesně to místo. Aha. Můžu si dát do ruky, aby to bylo efektnější. Tady někde. Jo, tady se to otáčí. A je to pravděpodobně tady ten bod. Jak jsou tady ty čtyři, mám nějaké torčky, mám. Jak jsou tady ty čtyři kostky. Když se podíváme na ten kompas, jo, on ukazuje. Ukazuje, kecám, ne, jo. Jo, tady se začne točit, takže myslím si, že tady je ten spawn point. Když se podíváme, jak jsme na tom s čankama, tak jsme zrovna tak nějak uprostřed, nejsme na kraji zhruba jednoho, jo, toho čanku. Takže tohle je podle mého názoru spawn chunk, spawn point. Další možnost, jak ho najít, je ještě finta, kterou jsem si právě přečet a chci to teda zkusit. To zní zajímavě, akorát přemýšlím, potřebuji se dostat do endu. A do endu, jo, portál do Netheru, mám to tady někde, takže když totiž z endu hodíte do toho, když se vracíte z endu přes portál, tam je ten portál, co vznikne zabitím draka, tak když do toho portálu hodíte, tak vás to hodí k vaší posteli, tam kde máte svůj spawn point, čili tam, kde jste se naposled vyspali. Ale když hodíte do toho portálu nějaký předmět, tak on údajně spadne na ten spawn point. On to teleportuje právě na ten spawn point. Takže pojďme, jestli si to dobře pamatuju, tak to bylo tady tímto portálem. A dokud na to myslím, dneska konečně, super, já jsem rád, že jsem si vzpomněl, dám na stažení tento svět. Takže se můžete podívat a pohrát si v něm, jak to tu mám a co a jak. Tak, takže já skočím, draka jsem zabil, tam už by měl být klid, doufám, do endu a najdu portál, který je zde. Ještě je tam, aha, ještě tam je dokonce vejce, tak si můžem ukázat, jak se sbírá vejce. Já jsem ho minule nesebral.
jednu z možností. Buď se musí pístem přesunout do něčeho, anebo když na něj šáhnete, tak ono ho to někam teleportuje tady náhodně. A pak je to stejný trik, jako když se s pískem dělá věc, že necháte písek spadnout na torčku a on se vám sám natěží. Tak stejný trik jde udělat s tímto vajíčkem. Tady dám torčku a když teď prokopu pod, tak vejce spadne a můžu ho sebrat. Jo, a mám dračí vejce, které zatím pořád ještě na nic, možná ve verzi 1.9 už snad půjde pomocí něj draka znova vyvolávat. Tak. No a já teď vezmu a hodím tady něco rudity, několikero ruditů. Hodím do portálu. 1, 2, 3, 4, 5 rudíků. Skočím za nima. Bla, bla, bla. Povídání. Já se objevím, čím se to escapem, že? Jo, já se objevím u postele, ale ty redstony, rudity, by se teď měly válet tam, kde jsem to označil těmi torčkami, že je spawn point. Pokud jsem to označil správně a pokud to funguje, tak jak jsem si přečetl. To jsem zvědav, pokusy, to mám rád. Jo, jo, jsou tu. A jsou, takže přesně možná na tomhle jednom konkrétním čtverci. Jo, takže tady je spawn point. A teď. Aktivní čanky kolem spawn pointu tvoří čtverec 16x16 čanků se středem právě v tom spawn čanku, řekněme. Takže když si zobrazím čanky, pokud nemáte zobrazovadlo, připomínám, budete muset prostě F3 a chodit a dívat se na čísilka a z toho poznat, kde se vám mění, jo, číslo čanku, že tam je další čank. Já si to tady tímhle urychluju, aby to bylo i rychlejší pro vás. Takže když to má 16x16, tak půlka je zhruba 8, takže řekněme 7 čanků, aby měl rezervu. 7 čanků tímto směrem, když vynechám tento, tak 7, jo, 7 čanků tam, takže to je jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a šestý, v pohodě, takže tady je šestý čank a tady už je vidět ten, tady je teďka pode mnou vede, tam je vidět vstup do k té železnici, takže pode mnou je teď ta železnice, takže ta je dokonce v aktivovaném čanku, ale stejně si to ještě pojistím těmi hopry. Ale zkusil bych si, ať si ušetřím práci. Pro ten spawn chunk platí to samé s tou aktivací entit, že je to 16x16 chunků kolem toho spawn pointu, ale vlastně ty dva krajní chunky, které jsou úplně na kraji toho pomyslného, když si představíte, že to je 16x16 čtverec, tak jeho okraj na šířku dvou čanků, tam ty entity nejsou aktivované, protože nemají vlastně kolem sebe ty dva čanky aktivní. Teprve až vlastně ten třetí čank od kraje, jelikože má dva čanky od kraje vedle sebe, tak ten, v něm jsou aktivní entity. Jo, takže jestliže to je nějakých 7-8 čanků a tady ten je šestý, tak to vychází možná tak. A já bych si ještě zkusil těch 7 čanků odpočítat směrem k vesnici a vlastně získat takový jakoby roh, ze kterého výjdu poslední čank, který je ještě aktivní, a z něj výjít při tom rozvádění dále. Takže tady mám střed. Takže když si dáme 7 čanků, takže to jsem byl OK, to jsem byl vlastně v tom středovém jakoby pásu. Tohle se blbě vysvětluje, to by se daleko lépe, kdybych mohl kreslit. To chce zobrazit vizuálně a tady to v samotném Minecraftu moc jednoduše nejde. Takže tady to bylo myslím nějakých 6 nebo 7, takže teďka pojďme 7 tam. 1. 2. To jsem už o jedno vedle, jo. 2. 3.
čtvrtý, pátý a šestý, pro jistotu, nebudu to hrotit. A tady, tady tohle by mělo být, pravděpodobně odsud můžu vyjít a ušetřit si teda hopry, protože tady tenhle čank by ještě pořád měl být aktivní díky tomu, že je součástí těch 16x16 čtverce ze středem na tom spawn pointu. Takže tohle je ten, já si tu zase nějakou značku, asi si tu dám redstone torčku a budu vědět, že odsud začnu klást hopry. A ještě o dva do strany, čili tři, ne tři, pět, kecám, to musí dvě na každou stranu, takže vlastně pět, šířka pět, pěti čanků, na šířku pěti čanků, tady teď musím, jo, rozdat, nastavit ty hopry směrem tam k vesnici a ještě o dva čanky za ní, zase, aby ta samotná vesnice měla aktivní entity, tak musím vlastně jít, jo, zase udělat ještě okraj na šířku dvou čanků kolem, který způsobí, že ten prostředek takto ošetřeného čanku nebo takto ošetřeného oblasti bude mít aktivní entity. Tím už vás trápit nebudu, to si tu postavím klidu mimo kameru a příště už se snad pochlubím vláčkem, který jezdí pořád bez ohledu na to, jestli tu jsem nebo nejsem. Doufám, že to bylo zajímavé a poučné a hlavně doufám, že to bylo pochopitelné, což cítím, že nebylo tak úplně, ale zatím to líp neumím. Tak se mějte. Bye.